Nový Renault Espace nabízí při délce 4,85 metrů, šířce 1,87 metrů a v konfiguraci s 5 či 7 sedadly štědré proporce. Jeho kompaktní výška 1,68 metrů kompenzuje světlou výšku, která se zvýšila o 16 cm, aby vozidlo získalo elegantní vzhled. Poměrně velký rozvor 2,88 metrů přispívá k dynamickému dojmu a vytváří uvnitř vozidla více prostoru. Nový Espace má sebevědomou příď a může tak s hrdostí nést logo i další prvky, které identifikují modely Renault. Nový vzhled světlometů dodává novému modelu Espace výraznou originální identitu, která je stejnou měrou symbolická i technologicky vyspělá. Mohutný profil vozidla potrhují zdůrazněné podběhy kol, které jsou standardně schopny pojmout 19-palcové rávky. Mezi charakteristické znaky nové řady vozidel Renault Espace patří chromovaná obruba z obočních oken a hladce integrovaná vnější zpětná zrcátka. Aerodynamické vlastnosti vozu potvrzují efektivitu jeho plynulých linií. Jasné panoramatické čelní sklo s plochou 2,8 m2 standardně zahrnuje i pevnou skleněnou střechu nad předními sedadly, která vozidlu dodává prosvětlený interiér. Panoramatická střecha je k dispozici jako volitelná možnost. Rozměrná zadní světla posilují sebevědomý vzhled světlometů.